Dobrý den, vítám vás v edukativních opčních typech, kde vám chci prakticky ukázat v Trader Workstation, jak zadávám obchody dle těchto edukativních opčních typů. Takže já vám tady nabídnu praxi, která je v těch edukativních opčních typech. Začněme tím, že vám přijde EOT upozornění na mail. Děláme to prakticky, dneska je 11.10., včera přišlo vlastně jedno EOT číslo 280. Přišlo to na mail, kde byl popsáno jeden obchod na SPX s expirací tento pátek, na call stranu a na strajku 21.90 až 22.00. Byl doporučený obchod ne méně než $50, začínal se asi od 55, nebo klidně může být od 60, byl to limitní příkaz, byl to denní příkaz a doporučená alokace byla 10%. Napsal jsem tam i důvody, proč si myslím, že trh bude vlastně, nebo že nepůjde nahoru, že bude spíš oscilovat mezi range 21.20 až 21.80 i vlastně s popisem, kolik zhruba kontraktů obchoduju já. Protože se mám ve zvyku jistit všemožnými způsoby, tak ještě jsem na Twitteru, takže jednak přijde upozornění na mail, jednak přijde upozornění na Twitter, vypadá následovně. Ten, kdo má smartphone, tak nejlepší, když si dáte Fin Akademii Twitteru, dáte si sledovat a ještě je tady takový malý checkbox, který když smáčknete, tak vám to začne v kapse vrnět, takže de facto nemáte šanci ten obchod propásnout. Praktická ukázka tady bude spočívat v demu Trader Workstationu včerejšího obchodu, kde vám ukážu teda výpis kreditního vertikálního spreadu. Zde mám puštěný simulační trading a popíšu vám, jak to dělám já. Takže v každém tom základním okně máte vlastně přednastaveny nějaký okna, kde máte, kolik máte v portfoliu, tady si můžete nastavit všechny možné druhy trhů. Já si dejme tomu přepnu semka, aby to bylo čistý, a protože obchodujeme indexy SPX, začnu s tímto indexem. Zadám si SPX kamkoliv do tohoto volného pole, je to velký index na CBOE, zmáčknu index. OK. Pokud chci obchodovat opce, přes pravý tlačítko si zapnu tradingový tools, používám Option Trader. Option Trader, tady ještě nemám vůbec nic, tady počkám, až se mi to načte. Tak, tady si to stáhnu dolů, protože to teďka nepotřebuju. Potřebuji si nastavit ten kreditní vertikální spread. Takže kreditní vertikální spread mi říká, že mám nastavit expiraci oktober 14, call stranu 21.90 na 22.00. Jdu přes option chains do opčních spreadů. A TVS-ko tady to má nastaveno už sobě, nejdu na multiple, ani ten pair or leg by leg, je to pro mě složitý. Já radši používám, nebo naučil jsem se používat tenhle ten způsob, kdy vlastně v TVS-ku jsou ty obchody přednastaveny. Takže tady mám přednastavený obchod vertikálního spreadu, podkladové aktivum je správně SPX a stačí určit trading class, který je v tomto případě expirační, který mi vlastně určuje expirační dobu, buď je to měsíční nebo týdenní. Měsíční je vždycky třetí pátek v měsíci, takže to je kolem 20. je poslední den. Takže tady, když si dám, tak vidím, že tohle to měsíční
já mám tady nastaveno, že obchoduju tento pátek 14. Takže jdu zpátky a jdu na týdenní expiraci, což je SPXV. Jsem vypisovatel kreditního spreadu, čili zadám si, že chci vypsat. Nastavím si správně expiraci, nastavím si správně call stranu a stačí zadat jenom správně strajky. Tak. Dám oka a objeví se mi tabulka, která mi říká, co s tím letím spreadem, pokud zadám buy, co se stane, pokud zadám sell, co se stane. Protože jsem vypisovatel kreditního spreadu, tak zadám sell. Sell znamená, že cenu nabízím, neboli bid. Kdybych byl kupující, cenu bych poptával, neboli ask. Protože cenu nabízím za tento vertikální spread, nabízím co nejvíc. Zadám sell. Podívám se zpátky na ten EOT v mailu a vidím, že to bylo za 50 až 55. Začnu teda vypisovat za 55. A dám příkaz k exekuci. Tenhle ten obchod už proběhl včera, takže už určitě tu cenu nedostanu. Já tam dám tedy 20, aby to bylo jasný, jestli mi to vezmou. Nevezmou. Nevadí. Já dám limit, z limitu změním na market, aby jsem byl v obchodě. A jinak tohoto v žádném případě nedělejte. Vždycky to musí být limit. OK. Jsem v obchodě, stal jsem se majitelem kreditního spreadu. Vypsal jsem 21.90.22.00. Jsem v obchodě, mám vypsaný kreditní spread. Ještě si ho zkontroluju, protože obvykle přijde mailem potvrzení. Přišel i včera EOT číslo 281, kde byl Phil, kde vlastně byla informace, že opravdu za 50 je fill, SPX sedí, expirace sedí, je to kalka, je to 21.90, 22.00. Co dál? Dál vlastně udělám si přípravu a nastavím si tenhle ten obchod na tyto možnosti. Buď ho budu likvidovat v profitu nebo ve ztrátě, záleží, jak se trh bude pohybovat. Dneska je úterý, nevím, kam trh půjde, takže je to dopředu. Nebo budu rolovat, pokud opravdu bude špatným směrem, rychle. A nebo ta třetí, ta nejlepší možnost je, že vyexpiruje jako bezcenný. Tady pro nás to znamená, že 100% zisk z obchodu. Příprava teda spočívá v tom, že v tomto opčním okně mám nastavenou tohleto kombíčko. S tím můžu případně pracovat. Pokud nastane první možnost likvidace v profitu nebo ve ztrátě, obchod se mi nelíbí, mohu ho uzavřít prostě, že ho vykoupím zpátky. Pokud jsem předtím dával sell neboli bid, tak budu kupovat. Tím pádem se dostanu do stavu, kdy pozice zruším. Je tady taková dobrá vychytávka, kterou strašně používám, a to je, že když nechám před exekucí, si myší najedu na kombíčku a to mi řekne, co to znamená. Buy znamená, že budu, já tam teďka tou myší nenajedu, ale znamená, že buy celého kombíčka je rozloženo na buy kolky 21.90 a sell 22.00. Tím pádem, kdyby dal exekuci, tak pozici zruším. Tohle já nechci udělat v tomto případě. Nechám ji a budu doufat tu třetí možnost.
Jak se zachovat v případě rola? V případě rolo to bude znamenat, že trh šel nesprávným směrem a já se potřebuju zajistit proti ztrátě tím, že si koupím čas, převedu to, dejme tomu, na další týden. Co udělám? Přijde mi nějaký podobný zase EOT mail, kde bude zlikvidujte tuto pozici 21,90 a dejme tomu, vypište další. Já to rolo dělám přes Strategy Builder a ukážu vám, jakýma způsobama se to dá vlastně nastavit. To znamená, budu chtít rolovat, dejme tomu, o 10 bodů nahoru do dalšího týdne. Podívám se, co je další týden. 14. je tento pátek, 21. je další týden, ale tohle je třetí pátek v měsíci, čili to bude měsíční expirace. Měsíční expirace se liší od týdenní v tom, že je tady vyrovnání v pátek ráno, ale poslední obchodní den je 20. Na rozdíl od týdenního, týdenní je poslední obchodní den je právě 14., 7. a 28. Takže budu hledat na další týden, kde budu dělat to rolo 20. oktobra. Použiju občas option chains, udělám to naprosto stejným způsobem. Tentokrát si najdu místo SPXV SPX. Bude to opět vertikální sprint. Chci ho opět vypsat, zadám správnou expiraci. Budu ho vypisovat zase nahoru a tentokrát o 10 bodů dál, to znamená na 22.00. Zadám OK. Opět se mi objevilo informační okno, co to znamená. A roztáhnu si to. A mám tady přípravu na rolo. Teď použiju Strategy Builder a jednoduchým způsobem levou myší zmáčknu a držím, až se mi objeví ten bílý rámeček pod šipkou a přetáhnu ho do Strategy Builderu. Nastavím si správně směry. To vždycky přetáhnu expiraci, správně přetáhnu strajky, správně přetáhnu i, že je to SPXV, správně i, že je to CAL, ale tohle se mi nepřetáhne dobře, takže to musím upravit. Tady je 21,90, jsem short, takže pokud ji chci zlikvidovat, musím dát nákup, tedy buy. Tady už je to správně. To samý udělám i z části, kam budu rolovat. Naprosto stejně, ale tentokrát budu rolovat 21,90 na 22, čili musím vypsat, to je v pořádku, a 22,00 na 22,10, tady musím tu opci koupit. Musím vzniknout takovýhle kombíčku. Zde se mohu podívat zhruba, co mi to rolo nabízí. Pokud mi nabízí minus 0,35, stačí zase myši najít a vidím, že je to kredit. Proč je tady minus? Protože TVS-ko to počítá, jak ty pozice jdou. Buy znamená plus, sell znamená minus. Čili buy je 25, pokud beru přibližně tuhletu zhruba last cenu, 25 získám, 20 prodám, čili rozdíl je 5. Tady je minus 0,75, protože to vypisuju, tu 22, plus 50, takže zhruba kolem 30 až 35, ale minus. To znamená kredit. Dostanu za to peníze. A vidíte, že to sedí. Mám nachystanou pozici, mohu zadat přímo do transmitu, aby k exekuci, anebo si zadám do kvote panelu. To znamená, celá tato, ta pozice tohoto rolo se mi přinese jako kombíčko sem. Tady se mě ptá, jestli chci přidat další nohy, ale už je tady mám. Takže to nepotřebuju přidat. Tak, dostalo se mi to zde. Zase, když tam najedu jenom myší a nic nebudu mačkat, tak mi ukáže, co to kombo znamená. Tohle to je dobrá příprava nebo dobrá pomůcka, abych zjistil, co vlastně chci dělat a zabraňuje mi to, abych se spletl. Takže pokud to zadám do toho quote panelu,
Mohu to kdykoliv rolovat, mohu si to nachystat předem a rolovat třeba až druhý den, nebo pokud ten trh to nabídne. A to, že zadám to buy, protože to buy, zase to myši vám to neukážu, ale je to v tom modrém poli ten správný poměr. To znamená, že zlikviduju 21,90, prodám 22 a roluju to dál. Takže takhle by zněl ten příkaz. Ještě to zkontroluju, perfektní. Zadám si tady zhruba u toho midpointu a můžu to jet na nějaký kredit a zadám exekuci. To je jeden způsob. Já to zruším. Druhý způsob bývá, že pokud rolovaná pozice je moc blízko už expiraci, tak se může stát, že tuto pozici neprodáte. Obvykle neprodáte tu koupenou. Nikdo vám to prostě už nezlikviduje. Co v tom případě? V tom případě mohu prodat nebo vynulovat jenom tu 21,90, která je napadená. Nebo mohu vyzkoušet rolování po spreadu. To znamená, zlikviduju jeden spread, vypíšu druhý spread. Pokud v nějakém případě chci změnit tohleto nastavení, tak už nemusím mít zpátky přes option chains a složitě to nastavovat. Stačí si v tom strategy builderu tohoto kombíčko celé vzít. Opět se přenesli všechno správně, kromě tohohle směru. Musím to nastavit znovu. Tohle to graficky vždycky pomůže, že je to dobře. A tady si mohu měnit, co chci. Mohu to zadat až na další týden. Mohu to zadat výš. Tak to správně. Vidím, že třeba dostávám větší kredit. Dá se s tím hrát, dá se s tím laborovat celkem rychle. A poslední věc, kterou jsem vám chtěl ukázat ve strategii builderu, je případ, kdy z nějakého důvodu si zruším všechny pozice. Nemám tam nic. A potřebuji to rychle řešit, nebo aby to bylo dobře, tak správně řešit. V tom základním menu máte okno portfolia, takže tady stačí si to nastavit tak, že si to pouze přetáhnete. Chci to zlikvidovat, čili to musím dát na buy. A mohu to zlikvidovat kolem 20 nebo 15. Mě to tam nabízelo. Přidám do quote panelu. Přidám tam i nohy. A mám tam nohy. A jednotlivý opční strajky. Takže zhrnuto, tohleto používám, abych mohl dobře obchodovat, nespletl se, hodně používám tady tohleto vychytávku, že tam najdu myší, abych věděl, co to kombíčko znamená, že opravdu buy znamená likvidaci spreadu. Používám i to portfolio, abych viděl, jaké pozice vlastně mám. Tak to je všechno, co jsem vám chtěl ukázat. Já jsem posílal ještě do ETčka, tedy v kolikatí kontrakty jsem. Včera jsem tam vstoupil ve 12 kontraktech, obvykle to obchodu od 10 do 12 kontraktů. Nemám s tím problém. Není samozřejmě důležitý, kolik tady máte peněz, ale kolik procenta vyděláte. Takže důležitý je money management, který by neměl překračovat váš psychický bod, stres bod, abyste dokázali i v pohodě fungovat dál. Takže to je všechno. Přeji vám příjemné zisky a hlavně člověk by se z toho neměl zbláznit. Jsou to jenom peníze, hlavně zdraví. Pěkný den.